Největší bavič v kabině. Kuba Klepeš. Proč? Takový urád si udělá vtípek z někoho a sám to přijme, že myslím, že má. DJ, a co se hraje v kabině před tréninkem a před zápasem? Tak DJ Martin Procházka a většinou nějaký český písničky a před zápasem nějaký, ne techno, ale nějaký jako taký ostřejší trošku. Kdo drží kasu? Kuba Strnad má kasu a myslím, že nejčastější zatím byla, že se někdo zapomněl spolutestr na trénink. Nejaktivnější hráč na sociálních sítích? Asi Jarda Pytlík. Má pořád ten mobil u ruky? Jo, furt u ruce má. Hráč, který jako vychází z kabiny nejlíp upravený? Tak to Pleky asi. Ten je takový vždycky upravený.